Páni. To nejlepší na konec dne. To musím vidět. Dobře, takže do toho. Před spaním tu pro tebe máme ještě spoustu zábavy. Vážně? To je něco. Tyhle seriály tě vezmou na jedinečnou jízdu směrem do říše snů. To říkám! Fajn! Užij si je s námi. Mám ráda blázničky. Seriály na dobrou noc. Nebylo to trochu moc? Takovouhle přídu jsem dlouho nezažil. Každý den o prázdninách na Déčku.